večer, děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji. Musím vám říct, že úplně neuroticky prožívám teďko to napětí, jestli se nám povede získat 14 miliard korun, který máme jako šanci dostat jako dotaci od Evropské unie na posílení internetu, zejména v těch oblastech, kde internet není, což je v Česku, zejména všude tam, kde není velký město. A já bez internetu nemůžu bejt a myslím si, že málo kdo bude moci bejt, to je prostě elektřina dneška. To používáme k práci, komunikaci, zábavě, ke všemu. Takže mně to přijde úplně adekvátní, jako když se zaváděla elektřina. Ale s úplným úžasem koukám na to, že se to nedaří a upozorňuji na to ty asociace telekomunikačních společností, že pan ministr obchodu dával právě na vládu 7. návrh a zase blbě. Takže prý dá 8. a přitom už běží nějak ta lhůta, to musí být schválený, já nevím, do července nebo do kdy. A ono to pořád není. Já teda, když nějaký ministr dá 7x návrh, 7x, tak jsem tak přemýšlel, kdo z vás a kdo z nás si to můžeme dovolit. Představte si doktora, který by to 7x zkusil, tu operaci. Nebo vy cokoliv děláte, že byste to mohli zkusit 7x. Beztrestně, bez nějakého penále. To myslím, že nejde. Druhá pravda je, že to pokrytí zejména malých míst nebo málo osídlených je ohromně důležitý. Nemluvím o tom, já v Praze zápasím s GSM, s telefonem. Já bydlím kousek od centra na Smíchově a občas mě vypadne i ten elementární signál, ten nejpomalejší GSM a vypadne to a pak mě přijde hláška, Jarda vám volal, ale nedovolal se. To mě přijde třeba za 10 minut po tom, co Jarda volal. A to je ten elementární signál. A kdybych chtěl změnit operátora, což jsem si říkal, nebudu u operátora, který nemá signál na Smíchově, tak jsem zjistil, že ten druhej, ten zase nemá pokrytí na chalupě. Takže jsou jenom dvě možnosti. Jedna je mít dva operátory a druhá je mít toho jednoho, který má slabý pokrytí teda v Praze a na chalupě nějaký vůbec. Byl bych moc nerad, kdybychom takhle dopadli s internetem a teďko v době, kdy všechny komunikace, videa, audia, všecko jde na komunikaci internetu, bych se velmi přimlouval, aby ta vláda si uvědomila, že to není pro nějaký blbnutí na hry. Možná, protože jsou starší, si myslejí o internetu, že to je nějaká taková zábava pro mladý. Ne, to je elektřina současnosti.